Creepy, da vida. Nikdy tam spadnul si autobolem. Haha, ty jsi ale stará. Tak a já už jdu. Proč ti to udělal? Lásku jsem strašně zamotaný, nevím proč mi to udělal. Ne, tak jdem do učebny, zvonilo. Crr. Ok. Rozkážu se s tebou, protože jsi na mě nečekal. Hele, tady mluví na tebe drago, ty modré kluky, vypadá se smoje a už přichází učitelka. Peč máš kůče ten, co je vlastně meč? Děti, neptejte se, na co to je, skojila jsem pár chlápků.